OK, takže to, co tady teďka vidíme, je ulice, která právě prošla rekonstrukcí a je pondělí odpoledne a čerstvě po rekonstrukci tady z cyklostezky, která tady vede vlastně z Reneský a z Vídeňský. Se napojujeme na silnici do kopce kolem krematoria a vždy u středního hřbitova nahoru do Bohunic. Tak, vypadá to úplně stejně jako před rekonstrukcí. Což pro normálně jako není již na škodu. Prostě povrch je krásný, hladký, všechno dobrý, takže v tomhle směru není co vytknout. Jako silnice vypadá jako silnice. No trošku horší jsou tady ty cyklopiktogramy. Ty tady totiž byly už před tou rekonstrukcí, někdy loni udělaný, a vlastně ta rekonstrukce zakonzervovala ten současný stav na dobu neurčitou. Když tady vidíme ten počet aut, tak pokud jedete z hora, tak za váma jedou 50 auta, které by rádi předjeli, a vy tady jako musíte doleva odbočit, tady se zastavit na tomhle fleku, doufat, že vás nikdo nesejme za hora, a tady jako odbočit doleva, tady na tomhle místě, kde jedou jedno auto za druhým ze spoda. Takže čekáte 2 minuty, když někde dole blikne červená na semaforu a tady ten štrůdl těch aut někam dojede. A pak teda musíte přejet doleva a pokračujete na tu jako cyklostezku. To znamená, jestli tady tenhle ten cykloodbočovací pruh a tady ty cyklopiktogramy, ve kterých samozřejmě jezdí ty auta, protože to není vyhrazený cyklopruh pro cyklisty. Jestli se tady někdo cítí cyklistů bezpečně, tak já to nejsem a to tady teda přesto jezdím, ale to je proto, že jsem úplně debent, který mu je to asi jedno, nebo který se snaží prostě jezdit na kole, ať se děje, co se děje. Jo, ale takový jako postit tady 12-letýho nebo 8-letýho syna, aby tady jel třeba do školy nebo do kroužku, to si asi dovolí jenom naprostej šílenec. Jo, takže a tvrdit, že tady teďka máme několik kilometrů nových cykloopatření, je jako hodně odvážný. Celý tady ten koncept těch cyklopiktogramů by se měl vlastně jako úplně zrušit, respektive jako jejich efekt na bezpečnost je v podstatě nula a na to, aby větší počet cyklistů jezdil do práce nebo do školy nebo kamkoliv jinam na kole místo MHDčkem nebo autem, je v podstatě bez nula. Jo, tohle, byť je to teďka krásná nová silnice, nemá jako žádný efekt na to, o kolik to zvýší prostě procento a podíl cyklodopravy ve městě na úkor aut a na úkor MHDčka. No a je to relevantní ještě kvůli samozřejmě covidu, kdy bychom chtěli, aby lidi v tom MHD jako měli nějaký rozestupy, spousta lidí místo MHD radši jezdí autem, takže zacpané město je potenciálně ještě zacpanější. A jediný řešení, jak z tohohle celého ven, i když nebudeme zohledňovat do covidu vysoce relevantní a vlastně stále relevantní věci, jako nějaká uhlíková stopa, znečištění prachový a jinýma emisema ve městě, je pro tu cyklistiku vytvářet normální infrastrukturu, jo? A tady tohle je naprosto jako ukázka toho, jak to vypadat nemá. Jo? Zkuste tady jet dolů nebo nahoru na kole. No tak dolů jedete 35 taky, protože to jede dolů. Akorát vás tady v těm dvojitý plný čáře moc ty auta nebudou chtít bezpečně předjíždět, protože nemůžou. Takže vás budou objíždět z velmi těsné vzdálenosti. Když jedete nahoru, tak jedete horko těžko 12 km hodině. Možná 15, když jste trošku sportovně naladěný. Jo. A řešení tohohle tady by bylo podle mě, nemyslím si, že to je jediný správný řešení, ale možností by bylo několik. Tady máme 3 pruhy, nahoru je stoupací a nestoupací, prostě dvouproudová silnice, aby asi autobus mohl jet pomalejc a auta rychlejc. No tak jako silnice je široká natolik, že by si to dovolilo prostě ty 3 pruhy zrušit a udělat jenom 2. Ho, když jede autobus 50, tak auta za ním jedou taky 50 nebo 40, nepojedou 80. A ten ušetřený jeden jízdní pruh
by mohl sloužit tomu, že se prostě na obou dvou stranách silnice udělá dedikovaný cyklopruh, každý bude 1,20 m široký, nebo kolik, možná víc, a do něho mu nebudou zajíždět vůbec auta. Jo, tohle je jenom jako nástin, jak by to asi tak mohlo vypadat, jenom podle takového letní analýzy toho. A jezdím tady takhle od té doby, co bydlím v Bohunicích, to znamená možná, nevím, 3 roky. A jezdím tady několikrát týdně. Ve dne ráno až tak moc ne, ale spíš odpoledne, večer. A příjemný to je tak jako od 11 večer, kdy už fakt jako nejezdí nikdo a už je to úplně jedno. Tam už pak nemusíme řešit žádný cyklopruhy. Pak už je jako jenom buď to hovado taxikář nebo nějaký spikovaný řidič, který je člověk schopný jako cyklistu s 3 blikačkama a reflexní vestou sejmout, ale pokud je člověk jako normálně osvětlený nebo má dokonce takový věc jako reflexní vestu, no tak jako večer už je to, večer je to v klidu. Jo, mnohem větší problém je to tady prostě takhle přes den, kdy je, nevím, jestli jsem vůbec slyšet, se pojďme do záznamu, ale prostě tohle není bezpečná silnice pro cyklisty, ale samozřejmě v mapě cyklotrásy teďka může být vesele vymalovaná, že má cyklopikťáky. No, takže jako jenom doplním pro nějak jako uzavření tady tohohle celého, že jako řidičák mám od roku 2016, takže nevím, 15 let skoro, 26, pardon. A autem jako jezdím, umím řídit, ale vlastní auto nemám. A jakoby ten message i pro ty řidiče aut, co v životě zase na kolo nesedli, je, že jako potřeba podporovat rozumný cykloopatření, ne tady tyhle ty, ale jakože fakt dedikovaný cyklostezky nebo cyklopruhy nebo cokoliv, co izoluje ty cyklisty od těch aut, je v zájmu i těch řidičů těch aut, protože tohle zvyšuje riziko nehody. Nehoda, i když možná nebudete papírově viníkama, není prostě příjemná věc, když někoho zabijete. Když teda nikoho nezabijete, protože jedete opatrně, tak si samozřejmě v takovémhle místě nemůžete dovolit cyklistu předjet, když je tam dvojitá plná čára. Takže to pak vlastně zdržuje ty auta. A to, že je dvojitý stoupací pruh nahoru, je úplně zbytečný, protože vy prostě stejně, když jedete dolů, tak pojedete prostě rychlostí toho cyklisty. Pokud nejste hovada, nebo objedete toho cyklistu z 20 nebo z 10 cm vzdálenosti, což bohužel většina auta ale neřeší a dělá to naprosto běžně. Jo. Takže jako auto je skvělý dopravní prostředek, na spoustu věcí se dá použít velmi dobře a někdy je prostě nenahraditelný a není jako rozhodně možný je jako zrušit, ale prokazatelně způsobují prostě emise CO2, prachových částic, PM2,5, 10 a oxidů síry a tak dále, záleží samozřejmě na tom, jaký to má filtry a jaký to má emisní normy, ale ten problém tady není primárně teďka o tom množství těch emisí, ale o tom, že prostě, když by měli všichni, co do posud jezdí MHD, jenom kvůli koroně, se bát a přejít na to, že budou prostě jezdit autem, nebo si nedej bože koupí auto, který do posud neměli, tak to jako ta dopravní síť nepřežije, respektive jako ta efektivita dopravy z bodu A do bodu B bude hrozná. A v tomhle směru i bez ohledu na nějaký ekologický věci typu uhlíková stopa, skleníkový efekt, změna klimatu, který teda upozorňuji, že jsou velmi reální a velmi aktuální a je nutný řešit taky, tak i bez nich je tohle prostě špatně. Je potřeba, aby prostě ne 0,1 nebo 0,3% lidí, ale prostě řádově procenta až desítky procent lidí na běžný věci, když je takhle krásný počasí, 30 stupňů nebo 25, prostě veškerý věci typu je cesta do práce z práce a na malej nákup řešili tím, že jdou prostě pěšky nebo na kole. Jezdit na nákup v tomhle počasí na konci května autem, když je potřeba koupit prostě pár rohlíků a bochní chleba, je zhovadilost.
to stejné vozit děti do kroužků, na hudebku a z hudebky a v autě je blbost. Když by to děcko mohlo odsáť z Bohunic až někam do centra Brna dojet tak bezpečně, že se o něho nebudou celou dobu bát, že se o něco nestane, tak tam může samo dojet na kole. Takže účelem tady tohohle spontánního videa, když tady zrovna jdu pěšky a komentuju to jako správný youtuber, je tak nějak jako omezit ty absurdní třenice mezi těma, co jezdí autem a těma, co jezdí na kole, jako by to byly naprosto konkurenční skupiny, ne, prostě je možný jezdit autem a někdy na kole a je možný hledat řešení, které jsou takzvaně win-win, které jako pomůžou vlastně všem, i té planetě nakonec, teda když na to přijde. Tak jo, toť vše, tady si kupte v autosalonu nový auto, pak ho nechte někde v garáži a jezdíte na kole.